Tak další díl světla a tmy, dneska o světelném znečištění a máme tady vzácného hosta, ministra životního prostředí Petra Hladíka. Krásný dobrý den a díky za pozvání. Tak o čem budeme mluvit dneska? O světelném znečištění. A co první musím smeknout klobouk, co se vám povedlo, je brněnská výzva, ten Brno Appeal z 10. měsíce loňského roku, který si oskutečnil na hvězdárně a planetáriu v Brně, protože tu ratifikovalo více než 20 států a za to, za to velký dík. No, díky moc za pochvalu. To, co je ale důležité, nejenom ta výzva, ale to, co se děje dál a to, jaký to bude mít důsledek, že jsme udělali normu, tu normu jsme prosadili do legislativy, že jsme konečně vlastně omezili tu horní hranici toho, jak svítíme, jak zaneřádujeme naše veřejné prostranství, parky, ulice a další a další místa prostě světelným smogem. To vlastně dlouho chybělo. Furt jsme měli všechny limity pro to minimální světlo, pro tu minimální hranici světla a vůbec vlastně nebyla ta horní pro mě osobně, jako bývalého komunálního brněnského politika, vlastně to, ta poslední kapka, to největší issue, tak byla rekonstrukce uh, ulice Udolní. Ta právě hmm. paradoxně hmm. vede k té, uh, uh, k té hvězdárně. A uh, tam vlastně ta firma, která to instalovala, ta o tom nevěděla vůbec nic. A prostě instalovali tam nějaký levní letky uh, 4000, napálili to, ve chvíli, kdy se to jako otevřelo, tak je naprosto všichni lidi okamžitě no řekli, to je šílený, to je prostě jako strašný. zároveň se tam neudělal ani jeden přechod. Jo. Tak tohle vlastně jako bylo ten největší a poslední jako kapka, kdy už jsme si řekli, že takhle to není možný. To je, to je opravdu dobře, protože ty horní limity všechny normy, nejenom české, ale i evropské vždycky řešily jenom to minimum, co musí na té komunikaci být. Ale to maximum to se mohlo překročit 10x, 20x, 30x třeba a nikomu to nevadilo. A v té normě 360459 je úplně skvělý odstavec, že nesmí být více než 30%. To prostě je ta, ta norma, když už celá by byla špatně, tak jenom tento jeden odstavec je úplně úplně skvělý. Určitě, ale kromě toho si myslím, že je hrozně důležité, že tam opravdu jsou ty definice jednotlivých oblastí. Že vlastně jako poprvé v Česku jsme řekli nejenom v Česku, ale vlastně všude v zahraničí, protože my jsme v tom jako češi průkopníci. My vlastně já kdekoliv jedu na evropskou platformu, potkávám se s velvyslanci, tak vlastně všude říkám, my jako češi prosazujeme regulaci světého smogu. Říkám to Polákům, říkám to Němcům. A my jsme v tom opravdu jakoby vlastně unikátně je dobře, že, že i v těch, že v tom tématu, tak jako Češi máme něco, něco prioritního, ale to, co je důležité, že se tam konečně popsalo, že jiná míra přijatelnosti veřejného osvětlení je v historickém jádru a jiná míra je třeba v zastavené nějaké rezidentní čtvrti a úplně jiná míra je prostě v parku nebo ve veřejném vlastně jako prostranství někde na cyklostezce mezi dvěmi třeba jako sídly. Jo, že to prostě nedává smysl jako všude svítit stejně a to já považuji za vlastně to jako hodně důležité a prokopnický. My jsme byli teď minulý týden Bratislava, Vídeň, přes den, tam jsme neměřili, Ljublján, Miláno a Curich. A na čtyřech místech jsme v noci měřili. A třeba Curich, ten sice má 3000 kelvina v centru a 4000 kelvina bílé světlo v tom širším centru, ale má tam nízké ty intenzity. Tam na tom hlavním na městí před operou, tak tam je méně než 10 luxů v průměru a na nábřeží, tam, kde ti lidé si chodí večer sedat, tak tam je 1,2 luxu. Tam je to úplně nádherný a byly tam, byly tam dva koncerty, jeden mám natočený a tam je spoustu lidí a nikdo se necítí nebezpečně, nějakém ohrožení, všichni si to tam užívají a na, a na tom náměstí a dokonce na zastávce, tam je Belví, je taková veliká spojnice třech vlastně tramvajových linek, tak tam je 20 luxů v kolejišti a 10 luxů na těch nástupištích večer. Bylo, bylo, po 22. hodině, prostě nádherně to tam svítí, ten střed města teple bílé, 3000 Kelvina, ona teda teple bílá, 3000 Kelvina je braná vedne teple bílá, ona potom večer, když svítí silně, tak ji stejně vnímáme jako bílou, ale v tom Curychu to působilo umírněněji, protože ta intenzita byla nízká. Já si myslím, že tohle je jako jasný koncept a jasná budoucnost. Musí to být vlastně prostě kombinace toho, aby ten návštěvník, ten občan se tam vlastně cítil ještě bezpečně a zároveň to neoslňovalo, nesvítilo to pánu bohu do oken, ta intenzita byla velmi nízká, to je jedna vlastně možnost. A nebo druhá možnost je opravdu, aby to byla individuálně rozdínaná v těch jako méně frekventovaných, méně frekventovaných místech. Jo? Takže tady vlastně tyhle ty dvě možnosti a tyhle ty dvě kombinace typicky u těch jako prostranství, jako jsou nábřeží, jako jsou prostě výrazné dominanty, které chceme obdivovat i v noci, tak tam je ten přístup tak, jako zmiňujete. A u těch parků, u těch veřejných prostranství, kde vlastně chceme ten hmyz, chceme to prostředí pro to, aby tam, aby tam mohlo jako dál žít a tu biodiverzitu zvětšovat a ne snižovat, tak to, to, tím konceptem musí být spíš jako individuální světelné body, které mohou být i v určitém období noci, třeba od půlnoci do pěti do rána, rožínány jenom jako vlastně na poptávku. Na poptávku a hlavně třeba Němci, tak minulý rok udělali velkou práci, kde zjistili, že pocit bezpečí, protože světlo v noci nevytváří bezpečnost, pouze pocit bezpečí, který je velmi důležitý pro člověka, ale ten pocit bezpečí se dá vytvořit od 0,6 až 0,9 luxu, řekněme do jednoho luxu. S tím, že do jednoho luxu znamená čtyřikrát víc než měsíc v úplňku. Protože měsíc v úplňku jednou za 29 dní přináší do přírody signál a vlastně vytvoří maximálně čtvrt luxu, nebo dvě desetiny desetinu, když je zataženo. Ale ten signál přináší pro přírodu a my jsme ho ve většině měst a obcí zbořili, protože právě svítíme posledních sto let veřejným osvětlením. Veřejné osvětlení tady není není dlouho. že? Lampy se dávaly od roku 1920 v Evropě. A to, co jsme docílili dneska, si myslím, že už jsme se. Přiblížili tak blízko k hranici, že ta biodiverzita začíná už nesplňovat ten svůj, ten svůj účel, protože ekosystémové služby, třeba i hmyzu, tak my zatím jsme za ně neplatili. Zatím tady byly hmyz, uh, má spoustu funkcí, nejenom opilování, jako to známe, ale, ale také třeba rozkládání maršin nebo rozkládání dřeva a listí. A za tyto služby jsme do, do dneska nemuseli platit. Ve chvíli, když se snížilo 75% biomasy létajícího mezu v Evropě za posledních 30 let, tak my vlastně jsme tu biomasu tak snížili, že začíná se rozpadat ten systém, který tady miliony let byl, a to se snažíme právě, aby se i snížením světelného znečištění, tak aby jsme tu biodiverzitu znova, znova obnovili. Ono je to krásně vidět a každý z nás to známe, když jedeme potně v noci autem tak v některých ještě částech republiky, horských oblastech, chráněných území, tak když opravdu v noci projedu tím autem, tak celou řadu hmyzáku na to černí, černé, černí okno, černí sklo, tak nachytám. Když to u těch zastavených území, v obcích, v městech, nic takového. Já projedu celým Brnem a nemám tam, nemám tam, jedinou muchu, jediný hmyz. A to je, to je vlastně ten, ten vlastně hmatatelný důkaz, který můžeme každý z, nás, každý z nás vidět. Pro nás je i důležitá opravdu to, co říkáte. 75% hmyzu v Evropě zmizelo za posledních 30 let. My teď chceme novelizovat zákon na ochranu přírody a krajiny. A právě ten se jako poměrně hodně zaměřuje na ochranu opilovačů, ochranu hmyzu. Protože když nebudou opilovači, tak nebude, nebude potrava, nebude, bude nám jako vymizí vlastně. My jsme tak trošku jako užijeme v té době, že jídla je dost a samozřejmě obchody jsou plné, ale toto jídlo vzniká na polích, to jídlo prostě vzniká z přírodního cyklu a nejsme schopni ho udělat jiným způsobem a proto hmyz a opilovači jsou naprosto stěžení a zásadní. A oni vám budou říkat, ale třeba obilí a kukuřice a řepka jsou samozprašné. Víno taky je samozprašné, no jo, ale my nemůžeme jíst jenom obilí, kukuřici, řepku a zapíjet to vínem. My chceme jíst i rajčata, cukety, dýně, papriky a to všechno potřebuje opilovače. A ty včely to nestihnou. My máme sad 10 let založený, tam je 24 stromů a zase letos jestli šestina, možná pětina té úrody je, protože ten jeden čmelák a dvě včely to prostě nestihly. Ano, da, letos bylo dost deštivo a chladno, takže to možná bude i... – Ale já to pozoruju už několik let a, a soused říká, no letos tady z toho stromu jsem měl deset bedínek jablek. A já říkám, Pepo, a, a loni? No loni nic a před loni taky nic. A posledních pět let... No nic. A já říkám, no vidíš, a průměrně si měl každý rok dvě bedínky a blek, no ale když jeden rok má deset a čtyři roky předtím nic, tak to jsou ty potraviny, které na ně jsme zvyklí, ale oni až přestanou, až začnou docházet, tak si snad lidé uvědomí, jak ta biodiverzita těch, těch volně žijících druhů je, je důležitá ji zachovat. Já možná ještě se zkusím posunout k jedné věci a to je vlastně, ten lobbying, která Česká republika dneska dělá na té mezinárodní úrovni, my se snažíme tu normu, kterou jsme dostali do českého práva, tak vlastně prosadit ideálně jako minimálně celoevropské. Mm -hmm. Protože vlastně množství světelného smogu, množství světla na celé zemi o 10% každý rok. To je prostě jako brutální. Vlastně 99% území Evropy je v noci osvětleno a 80% území celého světa je v noci osvětleno. A vidíme to všude stejně jako ovzduší, nemá hranic, tak ani světelný smog nemá hranic. A máme tady celou řadu problémů, které jsme řešili třeba s Poláky, jejich přesvětlené vlastně sklejníky a další a další vlastně příběhy. Tak proto se snažíme udělat nějakou regulaci celoevropskou. A proto vlastně děláme celou řadu aktivit. Teďka v rámci španělského předsednictví proběhne velký vlastně celoevropský seminář. Vy jste to zmínil, tu Granadě, v... že jo? V Granadě, no. 14. 15. listopadu. V tom tu to Výzvu vlastně podpořilo uh, už 20 států, takže je vidět, že to není problém České republiky. My jsme těmi drivery, kteří se jako snaží, ale evidentně, já když jako se bavím se svými protěžky ministry uh, napříč celou Unii, tak je to jako palčivý problém a jsou vlastně rádi, že ho Česká republika takhle nese, vznáší a chce to řešit prostě celou Unii. A Já jsem rád za to, že, že vlastně když jsme projížděli Milánem, tak já jsem si říkal, když někdo chce bílé světlo, 4000 Kelvina, instalovat, ať na týden si vezme hotel v Miláně. Miláno oproti Zurichu má od širšího centra až dovnitř má všude bílé světlo. Teda u kástlu, u toho hradu má menší, 3500, to nevím, kde to vyštrachali, ale mají 3500 Kelvina, to znamená, je to trošku žlutější, ale jak to je to silné, tam je třeba 70 luxů na té piace před tím hradem a celá ta fasáda toho hradu je osvětlená 3000 kelvina, to jsou cihly, oni jsou červené, takže ono to odráží a vypadá to jako teple bílé, když se to změří, tak je to 3000 kelvina a ten park je mrtvý, tam, tam nebzučí, tam nelítá vůbec nic, tam nejsou ani no ani můry tam ne, nelítají, tam už je to úplně, centrum Milána je, je, bez hmyzu a jak jste říkal o tom předním skle, tak říká se tomu syndrom předního skla a někde jsem viděl takový obrázek, jak 1980, čelní sklo, úplně jeden hmyz vedle druhého, 2000, ten řidič se směje, že jako už je čisté to sklo a 2050 a ten řidič tam není. Je čisté sklo, ale není tam ten řidič. Protože ne, jestli zničíme ještě zbytek těch opilovačů, a nejsou to jenom opilovači, tak bychom mohli mít velké potíže s potravinami, přesně jak říkáte. Já ale mám radost, že to se stává celospolečenským tématem, že ti lidé si to uvědomují, vnímají. My jsme tady žili za železnou opilou, ale ale v 70. a 80. letech Benelux tam elektřiny bylo tolik, že to samozřejmě svítili celou noc, skoro vlastně na všechny komunikace. A stalo se to tam taky jakýmsi standardem. Dneska je situace úplně jiná. Elektřina je drahá, tak pojďme si vlastně vzájemně vyhovět. Pojďme ušetřit na, na těch nákladech za elektrickou energii a zároveň pomoct biodiverzitě. Proto já jsem rád, že jsme jako otevřeli i to téma. Jsme směřující k možnosti regulace veřejného osvětlení třeba i u těch obcí a u těch, u těch vlastně starostů, kteří k tomu budou jako lépe slyšet, když to dobře vysvětlí svým obyvatelům. Zase máme tady jako poměrně dlouhou, dlouhou etapu, zvlášť pracovní týdny, typicky mezi 12. a 5. hodinou ráno, kdy fakticky na těch ulicích nikdo jakoby nechodí. Jaký je důvod, proč vlastně tam svítit? Stejně tak potřebná diskuze je, s ministerstvem dopravy. Já když vlastně jedu po těch přivaděčích, tak my na dálnici nesvítíme a když jsme kolem nějakého velkého města, typicky to bylo, tak tam všude svítíme, ne. na přivaděčích svítíme. Je to potřebné, zvyšujeme tím bezpečnost. Máme na to data? Pokud nemáme, no tak to nedělejme. Jo, tady asi ta míra, míra diskuze, jestli opravdu jako toto znamená nižší nehodovost, a jestli, je ta, jestli ty data jsou opravdu průkazná. A tady vlastně tyhle ty témata dál chceme jako ministerstvo životního prostředí otvírat. To je skvělé, protože vlastně my spolupracujeme s profesorem Dany Helkou z Ústavu bezpečnosti práce v Ostravě a on říkal, v podstatě každé další světlo, které se dává do exteriéru, do, do noci, tak by mělo projít a měl by se na to vytvořit analýza bezpečnosti se to jmenuje. A analýza bezpečnosti vezme rizika, která jsou tam možná, a on říká, všechna rizika nejdou ošetřit, ale musí se snížit na únosnou míru. A v podstatě, když si vezmeme dopravní nehody, tak samozřejmě každý jeden lidský život je tragédie, ale když se to vezme z hlediska státu, tak v České republice zemře přibližně 100 000 lidí ročně z toho 50 tisíc na kardiovaskulární onemocnění, 20 tisíc na nádorová onemocnění a při 1300 sebevrahů a, a do, do 500 uh, při dopravních nehodách. Já neříkám, že to je málo, když by jich bylo míň, méně, bylo by to ještě lepší, ale bylo i třeba 1600. A ty bezpečnostní analytici říkali, kdyby to bylo pod tisíc, to by bylo skvělé, kdyby jsme měli ročně pod tisíc uh, mrtvých při dopravních nehodách a jsme pod 500. A ten hlavní důvod nebude patrně světlo v noci, protože ono to nejvíc klesá ve dne. Protože jsou bezpečnější auta, bezpečnější silnice, všechno se zlepšuje. A i to má smysl investovat do těch odstraňování těch rizik ve dne, protože ve dne těch mrtvých je 90% a 10% jich je v noci. Takže my tím světlem v noci, to se jenom tak jako používalo pod pláštíkem bezpečnosti, my to uděláme pro bezpečnost, vy tady snad nechcete, aby to bylo bezpečné. Já jsem minule byl u Ostravy, tam mě pozval jeden člověka a říkal, pojďte změřit tady to, to světlo. A, a on, no a tady ten přechod, ten se tady udělal dva roky zpátky. A já říkám, a kolik tady bylo předtím nehod? A on No žádná. A já říkám, na, na, přechodu nebyla žádná nehoda. No tady nebyla nikdy žádná nehoda. A v Ostravě dokonce Vysoká škola Báňská dělala velkou práci na přisvětlování přechodů a vytypovali nejnebezpečnější přechody. A předtím, než to osvětlili, tak tam neměli žádného mrtvého. Potom, co je osvětlili, tak tam měli jednoho mrtvého. Takže v podstatě jako nedá se říct, a ta čísla jsou tak nízká na těch přehodech, je to do deseti ročně, to znamená některé měsíce jsou i nula. Takže v té analýze se to v podstatě ani nedá tak dobře vyhodnotit, protože ta čísla jsou nízká. Já když jsem byl s tím na Vysoké škole ekonomické katedra statistiky a pravděpodobnosti, tak oni řekli, je tam měsíc, kde je nula, s tím ani nechoďte, to, co se nedá vyhodnocovat, to, to jsou nízká čísla. Abychom nezůstali jenom hmm. u dopravy, protože samozřejmě ten světelný smok je z celé řady dalších světelných bodů. A já myslím, že právě v oblasti samozpráv já mám takovou velkou naději, že bychom i díky samozprávám mohli řešit další, další problémy, jako jsou výkladce jako je prostě osvětlení, reklam, jako jsou všechny ty parkoviště, všechny vlastně jako různé výrobní areály, kdy vlastně ta bezpečnost se jako dlouho vlastně domnívalo, že když jako svítím v nějakým jako výrobním areálu, že to znamená tu bezpečnost. myslím si, že dnešní kamerové systémy, které umí naopak dobře přečíst to noční prostředí, jsou asi vhodnějším způsobem než, než, než to svícení a další a další věci. Vlastně, jakoby my když jsme za covidu, my jsme v Brně udělali takovou jednu věc, přiznám se, že jsem u toho taky trošku stál, jako tehdejší náměstek pro životní prostředí, a my jsme si troufli bez nějaké, jako brnou. dopředu, jsme to úplně moc, moc jako neříkali, ale byl zákaz vycházení a vlastně jsme si řekli, kdy jindy? než se jako teď. troufnou, když, když vlastně lidi nesmí večer, večer jako ven, tak v tom zákazu vycházení jsme zasli Brno. A vypli jsme vlastně veřejné osvětlení, který uh, provozuje město Brno. A nasnímkovali jsme letadlem vlastně celé, celé, to město. A velmi detailně víme, vlastně, co svítí, když se zhasne veřejné osvětlení. A je to vlastně až fascinující, kolik těch světelných bodů. Vlastně je to zhruba polovina toho, hmm. co v Brně svítí, není z veřejného osvětlení. Ale jsou to různé reklamy, různý výkladce, různý parkoviště, třeba supermarketu, který svítí vlastně úplně nelogicky, když už se tam neprodává. Právě tyhle ty průmyslové areály, hřes zpráva železnice a další a další vlastně, kteří, kteří svítí mimo to město jako takové to někde udělali před supermarketem, kde se svítilo, tak vzali, vytahali všechny ty ozí, vozíky a vyskládali z nich hromadu. Na osvětleném parkovišti vyskládali hromadu vozíků. A vlastně ukazovali tím, že i když tam svítilo světlo, že si toho nikdo nevšim. Protože většina lidí v noci spí a v podstatě to světlo si říkáme jenom ono za nás jako hlídá. Ale když se sníží a sníží se to pod jeden lux, tak zajistíme pro lidi pocit bezpečí, to je v pořádku, ale musíme udělat osvětlovací soustavy, které budou regulované v průběhu noci. No a nejsou to jenom billboardy a reklamy a výlohy, ale jsou to třeba i nasvětlování fasád. Protože dneska moderní stavby jsou, že vždycky tam někde přidají nějakou čáru, někde nějaký reflektor, aby se to nasvítilo, ale architekturní osvětlení v podstatě by mohlo být první, které by se dalo vypínat. Může svítit v době, když lidé jsou na ulicích, ale řekněme v době nočního klidu. Teď my to máme i v zákoně. Doba nočního klidu je o 22 hodin a nemá se vytvářet hluk a vibrace, tak by se tam mohlo dostat i světlo, protože to světlo také narušuje kvalitní spánek těch lidí, kteří v těch městech žijí. Je to tak, jsou to samozřejmě soukromé domy, ale jsou to i veřejné domy, protože jsme si zvykli, že spousta památek, kostelů je nasvětlených, což určitě jako je dobré, pokud to osvětlení je, je vhodně děláno, ale zase otázka, jestli dává smysl, aby to svítilo, když se na to nikdo nedívá. A to je vlastně ta míra, míra diskuze, kterou tady musíme vést, protože ono to je poměrně jako hodně hodin. Může to být půlka vlastně toho času, půlka spotřeby, záleží, jaké je, jaká je roční období. A i ve vztahu vlastně k k těm designérům, k architektům. tahle vlastně míra diskuze je hrozně, hrozně potřebná. Vlastně jakým způsobem světlo negativně ovlivňuje nás, náš spánek, ovlivňuje hmyz, ovlivňuje biodiverzitu, vlastně vychyluje to, ten přirozený cyklus my dokonce máme změřeno, že stromy, které jsou blízko lám veřejného osvětlení, tak vlastně později na podzim zazují listí a dříve na jaře vlastně půjčí. Jo? Tam, tam ten efekt vlastně je, je velmi jako prokazatelný. Připravu máme některé stromy, které vyloženě stojí, nebo ta lampa je vlastně v koruně toho, toho daného stromu. Několik jsem jich minulý rok na podzim a letos na jaře fotil a dokonce jsem se hádal s nějakými, nějakými dendrology, protože před Pre, Pre je tady provozovatel v Praze elektrické sítě, tak oni v ulici na Hroudě tam mají sakury a oni kvetli 13. ledna, protože v nich byly namotané ty vánoční řetězy, asi 9000 Kelvin a prostě úplně bílé světlo a já jsem tam šel a prostě jsem to vytáhl ze zásuvky a já nejsem na žádný, takže trošku, trošku jako mi srdce bušilo, vrátil jsem se zpátky do auta, podíval jsem se zpátky do toho parku a dva stromy zůstaly svítit. A já jsem si říkal, nemůžu je tam nechat. Tak jsem se znova vrátil a znova jsem vytáhl ještě z jedné zásuvky, no to tam bylo bezpečné, tam byl rozvaděč, jenom jsem vytáhl ze zásuvky. A Oni se tam se mnou dohadovali, že to nemá na ty stromy vliv, protože přece musí být velká intenzita toho světla, aby se vytvářela fotosyntéza. Ale to je něco úplně jiného. Fotosyntéza je vytváření cukru, když to cirkadiální rytmus mají i stromy a rostliny. A ten se narušuje právě slabým světlem, protože tam se musí zachovat takzvaná nepřerušovaná délka noci protože rostliny byly zvyklé, že ve dne bylo světla a hodně a v noci byla tma a ti živočichové, kteří jsou jako my denní, tak si to nedovedeme představit, ale oni měří nám, my taky víme, že ráno při východu slunce je méně světla než v poledne a ten rozdíl je přibližně pět řádů, pět nul jinak. Ale v noci jsou třeba čtyři až šest řádů také rozdíl, ale my si to neuvědomujeme. My tomu říkáme tma a noc, ale to není, to je taková jako řízená tma. 0,1 luxu, řekněme, při měsíci v úplňku, řídí to rozmnožování, ale když je nov, tak jsou 10 000, 100 statisíciny, prostě je tma, ale ty noční organismy to vnímají stejně, jako my ve dne a oni tu řízenou tmu vnímají a my jim nemůžeme to nabourávat. Mm. Takže třeba lávky, teď mám tady poznámku, to bych rád probral, jak jsou významné dny? Prostě významný den něčeho se rozsvěcují fasády veřejných budov, lávky, prostě RGB systémy se používají, barevná světla na Petříně se svítí, na mostech se svítí, jenže my ten barevný systém, vlastně barva vždycky bylo to světlo bílé a těsně před západem z oranžovilo. Monochromatická modrá třeba nikdy nesvítila. A teď byl nějaký den významný něčeho a týden se svítilo na Budovách a mostech monochromatickou modrou, aby se upozornilo na tento problém. To je stejný, jako kdybychom upozorňovali na zvyšování CO2 pálení starých pneumatik, protože přidáváním toho světla do noci se vlastně jenom ta nemoc zhoršuje. Já si myslím, že vlastně je důležité je zmínit, že to má nějaký vývoj v čase. Že vlastně toto bylo velmi populární kdysi, ale jste, řekněme, Několika dnů v roce se stal hrozný mainstream. Dneska vlastně, já si to pamatuju zase v té doby mého působení v brněnské komunální politice, nám chodilo měsíčně 3, 4, 5 žádostí, že ten den se chce svítit takhle, ten den se chce svítit takhle. A vlastně už to přestalo dávat smysl z jednoho, z jednoho pohledu, že ten původní záměr upozornit na něco prostě jako, jako se přetrhal. Tedy, já tomu prostě nerozumí, nedokážete k ním získat nebo dostat tu informaci, proč se svítí modře. Hmm. Musíme vlastně ty informace na upozorňování na některé druhy onemocnění nebo na některé významné dny nebo některé problémy ve světě vlastně hledat jiné cesty, jak na to upozornit, než, než to než než veřejné než, prostor. Takže, já bych neodmítal zejď. ten princip to upozorňování na nějaký problém, ale vlastně jako tím, jak už je toho hodně. A každý druhý den se svítil nějakou jinou barvu, tak ti lidé to vlastně přestali vnímat. Jo. Já, já jsem myslel je... tu formu. Samozřejmě, ty dny jsou velmi důležité upozorňovat na třeba dny předčasně narozených dětí, na dny autismu, na dny čehokoliv, ale je důležité vybrat tu formu tak, aby se to vlastně ne, to ještě nepoškozovalo ještě víc, protože třeba je německá práce, kde 13% dětí může ta příčina předčasného narození může být i světlo v ulicích. Takže přidávat další, to je přilýváním, říká se, voluje do ohně. Takže jenom ta forma, dá se to udělat sociálními sítěmi cíleně, prostě v komunitách si to můžou lidé sdílet a ne rozsvítit, protože ti lidé neví, co, co znamená tahle barva a jiná barva. Když každý druhý den bude svítit moc jinou barvou, tak oni nebudou vědět, k čemu ten den vlastně je. Je to tak. Já bych možná ještě upřel pozornost na jednu věc. Byť se bavíme o venkovním světlu, tak v té normě docela hodně zdůrazujeme i ten negativní aspekt pro člověka, vznikající vlastně tím světlem, kterého máme doma, nebo který z toho venkovního prostoru vlastně do toho bytové jednotky nebo do té domácnosti vstupuje. Já sám vlastně si pamatuju jako dítě, já jsem spal v pokoji, kde na mě přímo vlastně svítila lampa veřejného osvětlení. Tenkrát mě to jako nedošlo, ale já jsem strašně špatně usínal. A, a vlastně stačilo jednoduché vlastně přemístit tu postel, začít zastínovat ten pokoj. A jako malé dítě jsem jako přestal mít problémy se spánkem. Mm -hmm. Takže to je moje osobní vlastně jakoby zkušenost. Dneska na nás ale svítí mnohem víc věcí, jako je rožnutý monitor, mobil, který dokáže několikrát za noc začít svítit a další a další vlastně jakoby věmy. A i na ten, ten aspekt je potřeba nezapomínat jako takový. To je světelná hygiena a já si myslím, že by se to mělo dostat do učebnic škol základních, protože ty děti od malička používají displeje a v podstatě blokace Každý ten telefon to má, to softwarové nastavení je zdarma, to si může udělat úplně každý. A nejlepší je samozřejmě to nepoužívat hodinu a půl před spaním, ale když už má něco dokončit ten člověk, dopsat e-mail, do, dopsat si myšlenku, tak na screenu, který, na displeji, který nebude vyzařovat modrou, a jde to. Softwarově to jde udělat úplně zadarmo, to znamená, není třeba k tomu žádné prostředky a, a, a jde to udělat. takže světelná hygiena, když se bude vyučovat na školách, nebo ty informace, když se dostanou do společnosti, tak oni potom lépe budou rozumět tomu, proč vlastně chceme snižovat to světlo v tom veřejném prostoru. Protože oni si to sami zažijí, vyzkouší si to, že vlastně slabé světlo, když je večer před spaním, tak jim stačí k tomu, aby dobře viděli ale lépe se jim spí, ráno se jim lépe vstává. Takže proč to nedělat i pro tu přírodu? Protože my si zatáhneme blackoutový závěs doma a venku, ať teda apokalypsa, prostě ať se svítí všim možným, jenom aby se neukradlo auto. Ta auta jsou pojištěná a auta se kradou před především ve dne, ne, ne, ne v noci. Mě ukradli jedno auto a bylo to ve dne. A já tady mám ještě, ještě jednu poznámku náměstí. Protože co s náměstími, které jsou vlastně dneska osvětleny Světlem, které byly ještě před normou, ještě před těmi efekty, které jsou ministerstvo životního prostředí společně s ministerstvem dopravy, teda ministerstvem průmyslu, mm. tak je, je efekt. A, a z toho jsou nakoupené svítidla. A ještě před nakoupili svítidla, ale jsou třeba bílá. A oni řeknou: Ale to bylo z efektu, to nemůžeme měnit. Nemůžeme měnit a nechají to teda 20 let tu osvětlovací soustavu svítit, byť budou vědět, že to je špatně. Tak ona ta norma se opravdu bude vztahovat vlastně na ty, na ty nové investice nebo na nové rekonstrukce, to zná nevztahuje se úplně retrospektivně, to prostě nemůže. To Docela důležité i to, o čem tady my dva spolu hovoříme, to je ta, ta edukace, ta, ten přístup vlastně osvícení ze strany starostů, který logicky přijde i pod tlaku veřejnosti A Tady ty věci je možné prostě měnit, upravovat, regulovat i průběžně to, co je důležité, tak osvětlovat nebo osvětlovat jen ten konkrétní bod v té minimální formě, tak jenom jak je potřeba, včetně třeba možnosti, dneska ty řešení jsou úplně běžné, stahovat tu intenzitu vzhledem k nějakému jakoby času nebo potřebě nebo různému formě využívání toho veřejného prostoru, typicky o víkendu, pátek, sobota, kdy většinou ty náměstí veřejné prostranství jsou mnohem více naštěvovány, než třeba v tom období, kdy, kdy je pracovní týden. Jo, tam ta, tam, ta, doba se může prodloužit možná až o dvě, o dvě hodiny a naopak. A tady vlastně s tím letím se ještě jako málo pracuje a možná to může být jako dobrá inspirace právě k těm municipalitám, aby s tím lépe pracovali. A aby neničili to prostředí nejenom pro životní prostředí, ale také zdraví lidí, protože těch prací už bylo, že vlastně světlo, zvýšená osvětlenost v noci na ulicích zhoršuje zdravotní stav obyvatelstva. A i na to bychom měli, ale to by mělo také trošku přidat ruku k dílu Ministerstvo zdravotnictví. To ano, ale musím říct, že my jsme vlastně i dneska schválili na vládě takový akční plán směrem vlastně ke světelnému znečištění a tam těch úkolů je celá řada a jedním z těch důležitých je právě pro ministerstvo zdravotnictví, které dneska to uchopilo aktivně a vlastně právě ministerstvo zdravotnictví bude dělat od příštího roku takovou kampaň osvětovou vlastně informaci o negativních vlivech veřejného osvětlení, nebo obecně vlastně osvětlení v noci, včetně modrého spektra. A tady jako vnímám vlastně jako velký posun, protože zatím to ministerstvo zdravotnictví a jeho úředníci jako odmítali a říkali, hele, tohle nemá dopad jako na zdraví. A dneska vlastně ten posun nastal, že konečně i ministerstvo zdravotnictví toto jako uchopilo a nejenom jako pasivně říká, ano, má to dopad na zdraví. Ale aktivně tím, že se k tomu hlásí a vlastně budou vysvětlovat a budou dělat kampaň směřující k vysvětlení toho negativního jevu osvětlování v noci. A poslední můj osobní názor ohňostroje. Já bych se hlásil teda za, za zrušení ohňostrojů, protože to je hluk. A světlo. A prostě oboje musíme ubírat, a, a těm zvířatům to, to neskutečně vadí. A jak k tomu přidám ještě třetí aspekt těch ohňostrojů, a to je, to jsou požáry. My vlastně máme a vidíme to, vlastně že spoustu požárů je, je za následek vlastně použití nějaké pyrotechniky. Myslím si, že tady dává velký smysl. A já to, já to, chci hodně na dnes. Máme tady velkou silnou iniciativu, protože tady máme pyrotechnické práce, profesionály, o tom se také můžeme a, bavit o těch profesionálních zařízeních, ale tady si myslím, že teď úplně já třeba osobně nesměřuji. Ale a, velká otázka je vlastně k těm jako, jako neodborným, takovým hmm. těm jako laickým, věcem, OK, jestli tady máme společenskou jako, dohodu na, na, na Silvestru, ale proč teda všech těch ostatních 364 dní v roce, když víme, že ty negativní efekty i směrem třeba k požární bezpečnosti tady prostě jsou.